Tak, uděláme video. Takhle tady soulodíme. Je stále v provozu, pořád je co pít, pořád to teče, to je dobře, hlavně teda z pípy. To jsou ty nejlepší záběry na vodě, tohleto. Úžasné. Krásně to teče. Teďko mám na mysli pípu. A takhle soulodíme. Tak, aby tam byli všichni. Ale, padlo! Na flašce by měla být nějaká. To musíš ze spoda, víš, jako No tady Ršu. No, tak Tak, a rozloučíme se pohledem do dály.